Tak a jsme zpátky na Riftu, teďka hezky i s těmi tagy, budeme mít ty clean feeds, tak teďka pofrčí, máme objektivy, je to všechno krásný a jdeme se podívat na to, jestli D&E budou schopni uhrát tu remízu, ne teda ještě otočit sérii, na to si musím zvyknout, že nevím, kdy jsem naposledy komentoval BO2, nebo já nevím, jak se tomu správně říká, ale jo, BO2, prostě hra na remízu, to je nikdy asi jo. Nevím, jestli jsem, mám pocit, že jsem někdy hrál i Split Hit Pointu, když se mohlo remízovat, ale já osobně nejsem moc velký fan da remíz, musím se takhle přiznat, protože já jsem rád, když se to prostě rozsekne, když se to tým vysvětlí, kdo je teda lepší ten den. Nevím, jak to máš ty, Hany. Já nevím, v tom se vždycky hrozně rozchází ty názory, že Davka má třeba rád remízy. Já jsem v tom strašně jako rozpačitej v tomhletom formátu, protože na jednu stranu se mi strašně líbí ten formát, že hraješ BO2, jo? Mně to přijde super. Ale prostě remíza je remíza a všichni nesnáší, nebo já osobně jsem taky vždycky byl jako, že jsem, hele, hrál jsem fotbal a tam prostě nemůžeš remizovat. Ne, prostě jde se do penzí a buď odejdeš absolutně naštvaný do kabiny a buď ví co, anebo prostě šťastný, že jsi vyhrál. A to je podle mě ta krása toho, když hraješ nějaký kompetitivní e-sport nebo i klasický sport. Otázka je, jak to potom samozřejmě kluci vnímají. Já jsem se třeba někdy do situace, kdy bych remizoval PO2 nedostal, takže nevím. Tak čemu na čertí na botu? Level 2 dřív. No a rovnou naskočený kořeny a přivtáhnutí. Ale počkej, začíná to tady kluci s DNA otáčet, jeden auto a tak. Tak co ten Piercingerou nakonec si nenašel. Frostbat se bral kněža a ten druhý kill se bral Timr. Holy, no tak nevím úplně, jak se stalo, že Unity hitli jako první level 2. Proti D&E, když měli tu double range dvojici, tady to úplně nefunguje. Zraní Lulu už měl first strike, který tě rozhodně nepomůže v nějakým early fightu. To si myslím, že byl špatný read, protože sice máš tu Renatu, která jako je silná na lance, ale na druhé straně MF, což je jako S-tier marksman, což Varus možná teďka není. A ty vemeš runu, která není combat runa do těch early levelů, myslím si, že to Unity prostě spozorovala a řekli si, ok, jdeme prostě fightit, a pak ještě to je první level 2. Nakonec je to jeden za jedno, ale furt Luluše si připravil summoner spely a to bych bral jako vítězství a kněže má pěkný recall na Kal a na Longsword, zatímco Luluše vrátí jenom s refillable potionem. To bylo se dost dobrý zprávy pro Unity. Na botlane na něco, co se rozhodně nemělo stát. Ty první level zem k tomu, že D&E měli ty counterpicky na botlane, že opikli Varus od MF, opikli Renatu do Maakae, tak tady nedopadlo. Tak jak by chtěli. Na topu, Vinty teda hodně daleko. Medle málo 4 a vzadek máme Metroflexeno, tak tady je Vendův osud spečetěn, jednoduchý kill, prostě potom co Metroflex udělal full clear, tak on koukl na top line a i v té jedna veníš, to nevypadlo úplně clean, takže D&E něco aspoň takhle berou naspět. Yes. A tak samozřejmě s tím měl junglera Unity na botu, připil už tam zase křoví. Čekává ale hodně dlouho a nevím, jestli to kombo úplně vyjde. Deathlock ještě recall, se přetrá, zruší Kobeho recall. Ale žádná další akce, ta by se tady úplně neměla stát. Nemáš tady ty podle mě možnosti a resursy na to, aby se někoho zabil, i přestože ti tam chybí oba dva summonery na přátelským marksmanovi. Tady by to Unity měli podle mě zpomalit. Počkat, až přibyl znova a si nahodí clear nebo třeba invade na přátelskou džungli. A podle toho, buď pokud bude do clearu, takže brát draka, pokud na invade na přátelskou džungli, tak třeba sebrat white graby nebo najít gank pro Vinda, prostě takhle nějaký resursy na něho. Čenak Metroflex je na botu. Jo, jinak na topu těžká situace pro Vinda, protože za prvý medle má TP advantage a ještě má jako dost lepší nákup, protože hraje teďka vestu do týrky. A to z té G-spozice moc dobře znám, když mi něco nepodaří v early, jiným, že tak blbě umřu na gank, který byl docela standardní, že jo, prostě gank timer od Ziri. Tam nebylo moc co vymýšlet, tak teďka Vint je v docela těžkým spotu. Do levelu 6, ještě aspoň ti nehrozí to nebezpečí toho all-inu, all-outu, Ksantel, ale jak mám tam přijde ta šestka, tak musím muset Vint dát. Pozor, ale Vint byl schopný pushnout, proč jsme tam reset, to je takhle, nebo nakonec ne, bude zrušený. Nepříjemný pro Vinda, ale má aspoň teď HP advantage, tak to se dá. Na medu taky jak Deflok pořídí s tou Orianou, že jo, protože i to je něco, co, na co jsem hodně zvědavý do zimního splitu a něco, kde Unity se můžou stát o to víc nebezpečným týmem a to je, že Riot se snaží vyhnat ty marksmeny z medu,
v několika, že jo, předchozích patchích i v tom Worlds patchi, tak jsou tam buffy právě na mágy. A na tomhle patchi ještě, že jo, nejsou všechny ty buffy, co by Deflock třeba chtěl, ale na té 14.18 nebo na jenom z tom další patchu, kde bude hrát Winter, tak tam už ty buffy budou online. A v tom případě Unity můžou teď přebrat identitu týmu, který hraje ty control mágy na midu, a si myslím, že jim může dost takhle dopomoct. Jednoznačně. Deflock spíš působí jako control mage, hráč, marksmeni, jak si říkal, mu úplně nevyhovovali. Myslím si, že to bylo i hodně vidět třeba ve Svitavách, kdy z toho Lušna se mu prostě až tak moc nedařilo, jak by si přál Unity. Tak Čanaku vidíme. Teďkon ho možná v té opravdu znova jeho více přirozené a příjemnější poloze. Oba týmy se ve třech hráčích potkali okolo botu, okolo draka, ale ani jedna strana pro to úplně nechce jít. Místo toho džungleři, hortace směrem do topu. Supporti už sem tam taky blíží, Jerky tam bude o trošičku dřív než Timr. A to bude možná ten opening, který Unity budou potřebovat. Ještě k tomu swaply. Tady na botu, jo, to mělo být pro Unity. Teď content command check wave nenašel Metroflexe, Kobe skáče dopředu, ale to bylo až moc agresivní. Unity takhle potrestají agresi nepřátelského midlanera. Kobe padá a můžou pokračovat dál. Timr se překlojí k Metroflexovi, ale Jerky jenom zpečetí život. Jo, nakonec vyflashuje, dostane se do bezpečí i tak, ale Unity sebrali kill a měli by brát i objektiv. Jo, je to tak, dobrý kill. Tady padá, na goldy se Unity dostaví tady do pěkného vedení, ale hlavně máš ty grabíky. Je to celou rotací, že jo, takhle. Kněži. A tím, co Winter poslali na botline, na to nebyla. Nebyli DNA úplně připraveni. Už jsem tam měl tu esubu na jazyku, když vidím Kobe Onyx, ale DNA. Teda přichází o ten objektiv. Nebudou se mít získat ani toho Drakea. A ty peníze takhle přišly. Hlavně pro toho Orianu, že jo. Nakopnou to Ori v early game. To se dost hodí, protože po těch několika buffech, tak co Ori dostávala skrz ty peče, tak to poškození shockwave i v té early game je dost velký. Ale pořád je to champ, který potřebuje trošičku toho času. Chce ty itemy, chce jako dost hitovat ty prostě power spiky v rámci AP. A ten kill. To ráno posune kupředu, dokonce je tam nějaký CS lead pro Deflocka, takže tohle je hodně hezky rozehraná hra opět pro Unity. Na těch goldech se to ještě neprojevilo tak moc. Uvidíme, co DNA budou schopni udělat, hlavně s tou botlane, že obdřek pod kolem tohle byl poskládaný ten draft, že ty jsi prostě pěkná jako weak side na top, pak máš prostě Trist, která si to nějak jako uhraje, ufarmí, ale hlavně ten Varus rána to musí něco získat během těch prvních 15 minut. Což zatím úplně nemůžeme říct, že se podařilo, naopak spíš ztratili. A aby nebylo příliš pozdě pro aktivování téhle 2v2 silné botline. Čas tíká. Nebo tak nějak to Oriana říká. Nejsem si úplně přesně jistý, že to váška. Jak teď v češtině je? To byl hodně agresivní pokus od Medliho, ale Winston trade našel. O dost lepšejc a díky tomu. Už začíná konečně se dostávat do nějaký dominantnější pozice v rámci jeho solo linky. Je určitě zase dobrá zpráva pro Unity. A DNA mi přijde, že začali stagnovat na to, jak z začátku byl Metroflox hodně aktivní, snažil se hledat gengy vždycky po full clearu, tak teď už jsem ho viděl udělat v podstatě druhý wave full clear, kdyby on doklíroval a místo toho, aby šel třeba něco hledat, tak recallnul. No a na to odpovídá hnedka Unity svojí proaktivitou. Nature's Grasp, vypuštěný na botu. A tohle to by se mohlo podařit, bude time na tým raten je mínus, kněža si bere zářez, ale Jerky za to musel obětovat svůj život, že byl jeho podál, ne, může být ráný, ale Metroflox se blíží. Matka je flashovaná, ale dobrý kombo s flashem od přibyla. Takhle stále nestačí a Dynamo Echo vychází z celý situace líp. Kněže ještě musel flashovat. To je super pro Dynamo Echo. No, tak tady to Unity trochu přepískly, ta první 2-2 vypadala docela v pohodě. Jerky, jestli měl flashat, když jo, tak mohl flashovat ven, teďka nejsem jistý, ale dostal tam jeden turret hit víc, než počítal nebo než plánoval. Ale pak ten dive na Luluše, Luluš měl pořád zápek, že jo, měl tu bariéru, měl flash, vše byl hezky, přenesl ten knock-up teda, ale dostačí, aby ta situace byla clean a ještě kněže pak musí jít s flashem ven. Nepříjemný a DNA tentokrát bojují zpátky a Unity si nepřipravili ten play dostatečně dobře, byli tady moc hladoví. Prostě jenom ta krev v očích, že jo, lítl do toho, ale odcházíš dost špatně z té situace.
nepříjemný. A jako furt seš víceméně OK, protože ti neumřel keríčko. To je podle mě docela to důležitý. Zmínit, že tam vlastně padl, přibyl spolu s Jerkým. A kněžák, který má dva zářezy na sobě, je OK. No, to je ta silná Miss Fortune, která už minulý zápas dělala v DNA obrovský problémy. A teď na to kněža určitě může dost solidně navázat. Butterstr, jakmile tam bude ready, tak to bude zase o to lepší. No a vidíme, co se tady DNA bude dařit. Který by teďka chtěl hledat kněžu? No, určitě, knockup je připravený, P3. Dokud se to snaží, než zás kněža klencuje. Ale z tohohle toho naklecí je tak dokáže utíct. To medley. By ho chtěli najít, ale to tam prostě není, jak bys ho zabil. Kněža s úplným minimem. Unikl nebezpečí. To je obrovská škoda pro DNA medley. Chtěl ten kill. Flashuje tam. Opravdu nechtěl dovolit knižovi, aby odešel naživu z téhle situace. Kněže se takhle podařilo, ale pořád, když DNA jako nemají kill, jo, chvilku to může. Můžu jako z toho smutit, že jim tady utekl kněža, tak vyhráli ten fight, odnesou si objektiv, Deflok ten může pušovat pláty. To je na vejnice, ta Oriana dost dobře funguje do té Tristány. Dneska Deflok prostě v těch control mage, marksman matchupech je lepší než Kobe, Shockwave, která stáhne aspoň Kobe, jo. Deflokem se třemi hráči, s tím neflashovat. Chains of Corruption, přibyl, nemá vlajku tam, kde by chtěl mít, tak dostane naflashováno. Jo, tak tohle byl... Jak to nazval, takový hodně derp moment od Přibyla. Připomíná doby Jarvana na topu. Nevadí, hele, jo, je unlucky prostě. To se občas Přibylovi stane, nebo občas se to stane popravdě všem Jarvanům, viď? Ale škoda, jako kdyby se mu to tam povedlo použít tak, jak měl, tak by přežil. Takhle naopak pro DNA zadarmo odevzdaný killy a superový pro mě, protože oni dostali ty resursy opravdu na botlinku, kde to potřebovali. Varus, hotovej Hubris, jestli se dobře pamatuju název týhletý koruny. A to znamená, že čím víc zářezů Varus sebere, v podstatě víc AD bude mít a tím bude silnější. To bude sranda. Vint šel pro ten plát, musí teda opatrně proti tomu Kosiantému. Medley se totiž on pěkné, ten all-in z Gauntletu nemá flash, Vin musí flashnout. Jo, tak to byl drahý plate. To jsem cítil už, když Vin šel k té věci, říkám, to úplně nemůže, jako jestli mám Medley cooldowny. To nebude tomu, že jsou je dovoleno zadarmo, no. Taky že ne, takže jako plát má Vin. My se splněná, víš co? Ale na nic dalšího se nikdo neptá, okej, tak tohle už není mise splněná. To už, za tohle už nebyl plán, plát. To už je solo kill, kdy Vin tam zůstal v lence. A prostě umřel kořeny. Chytí jenom Timra, Shockwave ho stáhne taky. Timra leží ještě hodně dlouho, ten bail by ho mohl vytáhnout, nakonec ne. To přibyl, ten žije. Tady ten jen za jedno, kněža je hodně low, Kobe se na něj dostane, Medley se jako zapojí do té situace. A Unity se nám začínají rozpadat, tak ta první repa dala skvěle. Tak tady Unity to platili na tu svou proaktivitu často, nevolí si ty situace dobře a naopak DNA jsou schopni skvěle reagovat, nafídili toho Varuse. A botlinka na tom fajn, Metroflox má hodně dobrou hru, naopak přibyl, tomu ten Jarvan nesedl. Kdyby se neobrátili jenom strany, nejenom Blue Side, Red Side, ale i to, jak oba dva týmy hrajou. Jo, Dynamo Eklot by teď mělo začít diktovat tempo hry. Zde toho jsou to Unity, kteří jsou zase okolo objektivu, okolo Heralda. Varus vybíhá teď teprve ze základny, takže se tam teprve bude blížit. Kobe může resetnout, on ví, že má teleport ready, takže případně se k klukům může připojit hodně rychle. A počítám s tím, že přibyl už v tuto chvíli začal Heralda. A na základě toho bych i byl ochotný říct, že to asi úplně Dynamo Eklot nevykotne. Jo, to je to tak, jiný. Já nezískaj, jsme to hrál dál, ale oni na goldy, je to fajn. Kobe, pořád na sajdě, že jo, ta Tristana, když na té lane phase často... Proti té Oriáně přichovám, že to jako není úplně free matchup. Tak když Kobe byl pozadu víc, než bych třeba čekal z té jedna vejničky. Tak víme, že ta Tristana, když třeba do Corkio prohrává tu linku, chvíli to trvá, tak pak ji posadíš na tu sajdu.
začne brát ty vlny, začne hitovat ty věže. A ten champ má prostě všechno, co potřebuješ od sideliner, že jo, máš sustain. No, co tyhle kořeny, těm koubí uskočí, je to dobrý. Je to chillu, tady unity zkoušeli reakci. Ano, tak tohle nebude pěkný. Vint dostane vysekáno od Medlio, jo. Takhle se prostě zažíš, si nesmíš nikdy nechat čapnout a to je to riziko toho matchupu, ten matchup se dá vyhrát, ale jakmile dáš Kasantemu jenom jako jeden prst, jeden článek prstu, tak on ti uhryzne celou ruku. Přesně to se teďka stalo. Jo, medli to. Našel pěkně, potrestal tu jen dovolím dispozici a... No. Tak teď je opravdu jediná šance pro Unity hrát přes kněžu, který je snad jediný. Opravdu dobře ze svého týmu, ale Dynamo Eklot znovu chtějí něco hledat na botu ve třech hráčích, ale počkej, tady je přibyl Command Shockwave. Je v konci prakticky vymazaný Kubík, se následovat teleport tam taky je. Zapede první kill, ale Kubík si dokázal aspoň vytradit po tom teleportu. Vindo chce nahánět a spolu s kněžou, který se sem připojil, by měli být schopný zabít aspoň Timra. Díky tomu Unity si se obětovali přibyla a získávají z toho dva killy. A asi nejdůležitější z toho zastavení Metrofloxe. Sebrání shutdownu a zrušení dvěstaků. Jo, zatím dál pokračujeme v trendu nebo v tom vzorci téhle série. Ten, kdo začne ten fight, anebo engage ne, tak ten většinou prohrává ten fight. A tomu se to nějak vymstí. Tady to byly DNA, co? Teda podcenili tu TP advantage. Byli moc daleko, přibyl se nám dobře počkal a otevřel tu situaci, aby tam Vint mohl naportil, aby mohl být 5v4. Deflok farmí tu topline. Takže to je všechno v pohodě. A jo, na goldy DNA vedou, je to hodně o tom, kolik teda udělá to ten Kasante, ale zase je potřeba zmínit, že Unity nemají moc goldů na Jace-ovi, což je nepříjemný, ale se Jace má dostat hlavní itemy, on se na tu Muromanu dostane a pak tam bude na cíl, ale pořád Unity mají goldy na misce, mají goldy na Orianě, je tam pořád ta veliká utilita, Jaravana má OK, ty fighty pořád nebudou snadný pro Dynamo Eklot, pokud to Unity vykliknou správně. Jak jsme se že obavili v tom draftu, nebo já jsem favorizoval ten draft týmu Unity. Takže pořád jsou tady tyhle záležitosti, se kterými se musí Dini pořádat. Deflok vysypán Kasantem, no tak jestli Kasante dělá něco dobře ze všech tank top lanerů, takže umí prostě brát ty killy. Co medli, vyseká je oba, podle mě jo, to je double kill, jo. To je jasný triple, jo, sekej to tam dál, přibyl. Nula šance, mě to ani nepřekvapuje, že Kasante tady prostě rozdrtil. Ako je to jako Jarvan, takže tady to tomu Kasantemu nechám, teda až moc silný na bot lane. Ještě přichází odchyt, tam padá Vint. No jak jsem řekl, že Unity by mohli mít šanci v těch teamfightech, no pokud si nechají takhle pochytat, no, tak to byl žádný teamfight, ani z toho nebude. Glor berou 3 killy a dál drtí druhou mapu. Jo. Tohle je prostě další výhoda pro DNA. Věž, k tomu teď on můžeš startovat směrem k midu. Tam si klidně nabrat další turetu. No a s tím, že máš i nastavenou vizi v bot jungli. Bráty draka. Měla by to být soul pointa pro DNA. Sice je to Klaus. Soul pointa, jo, to si můžu říct, že úplně to není zase tak silný, ale já si zase říkám, že jako Cloud Soula s Xantem a Tristanou a Sezirou vůbec se nezní sakra špatně. Jo, je to tak. Je to hodně, hodně decentní, myslím, jako pro asi jako nejvíc, když to bude jako pro Varuse. Renato Oklesen to hodně fajn. Tristano si myslím, že to je to asi jako, to potřebuje nejmíň, ale i u ní to není k zahození. Že jo, lepší než taková klausula na Miss Fortune třeba. Tam bys mohl jak maximálně popnout tu ulti, zrušit a pak běžet. Ale jo, jedný mají hodně fine draft na tu klausulu. Medli už má Jaxio, to je level 15 Kasante. Já bych teďka udělal jako nějaký limit testing, že prostě napíšeš do allchatu, Medli napíše, hele, pojďte do pitu, já zkusím, jestli vás zabiju na VP, protože já si myslím, že ten Kasante by to teďka byl schopný upřímně. Potom to jsem viděl na topu. Přemýšlím, jak moc by mu byl schopný naflákat kněža. To je podle mě ta otázka. No nebyl podle mě teďka. Dokud mu nebude svítit celý ne. LDR-ko v inventáři, tak si myslím, že ho bude lehkat toho Kasante. To je... Že to bude roztomíněno. Ty, ale to není úplně příjemný, no nic, ale Dynamo Eklot hledají Barona. Jo, na sajdě Medlian si chilluje, i to Orianě může pohrozit, asi nejlepší poslat na tu sajdu Orianu, že jo? Protože ta aspoň může farmit trochu větší zdálnost než Jace.
Ale jo, Deflect to tím takhle bude držet, ale ten level advantage je obrovský. Lulu už k tomu ještě nazbíral nějaký ty hubris taky. Já mám velkou zálibu ve stakovacích itemech. A hubris asi, když už máme nějakou ultimate champa v metě, tak větší šance, že dostaneme Magi. Takže taková ta malá AD verze Magi, tak mě tady dělá radost, že ji vidíme takhle fungovat. Metrobox má v tom bugu taky Dark Seal, to se taky počítá, že jo. Tam si takové zavíráš tu možnost třeba koupit ten Magi, kdyby se s tím Dark Sealem zadařilo. Jo, tak kněža má Infinitu a ono zase je pravda, že Unity se neposkály ten draft, aby zabíjeli Cassanteho. Takže jo, kněža nemá LDR-ko, ano, Medlemu nebude damage, ale zbytek týmu úplně rozsekást, pokud tam bude dobrý setup od Maoka a od Jervana. Nicméně, no s Cassantem, tam je ten problém, že on za prvý zastává tu pozici tanka, takže bude trochu jako aspoň blokovat to, co Unity chcou dělat. Ale pak má ten Clippershter, že jo, když vyrultí. A je to jediný tank, který tohle můžu dělat, který se prostě promění v mobilního Bruisera. A toho dělá tak nebezpečnou zbraní v ten moment. Lulu už musí flashnout na medu. Dobrý play, přibyla, tohle se podařilo, investice cooldownu. Velice minimální, jenom Cataclysm, za to, že Lulu už teď bude hrát bez flashe. To je velký, na tom si Unity můžou setupnout nějaký dobrý fight, aby jsme konečně dostali to bombo kombo, že aby se nám projevila ta síla té kompozice, protože zatím jsme to za celých 22 minut neviděl ani jednou. Unity nebyli schopni spojit tu hru dohromady a využít tu kompozici v tom, v čem by měla být nejlepší. No. To bych možná spíš já osobně třeba pochválil jen, že oni vždycky přesně perfektně byli na sidelinkách, medli, vyksidil a takhle znutili prostě tým Unity se roztrhat. No a sami o sobě ty postavičky prostě nejsou až tak silný, kněža ještě k tomu teď musí vyplálit, bude tam na to být jednu waveu. Tam teda Stranglethor od Metrofloxe a Kobe díky tomu sebere kill na Jerkým, clean dive pro Dynamo Eklot, důležitý kill. No a teď máš 30 vteřin na to, aby si sebral Barona. Jo. DNA tohle mohl hrát díky tomu, že Unity byly v té 1-3 jedničce, což si myslím, že nebylo úplně správný. Ty jsi teda tomu věž ubránil, stalo to, že on nakonec nemá supporta. Co DNA, můžou z toho získat Barona? To je ta velká otázka. Vince bere aspoň po toho tier 2, to tak vypadá. DNA portí na toho Barona. To máš ti životu poměrně dost, Unity mají trochu času, aby reagovali. Stále je tam Orianna. A červan combo Shockwave a Cataclysm, to je možná ta šance pro Unity ještě to tady nějak rozseknout. A přebo se nám ani nedostane. Pro jistotu ho medli takhle vytáhne s ultimátkou a to je velice správně. Aby přibyl neměl žádnou šanci hrát na Smite Fight, protože to se tady pokusil, žádný pade napade, tohle bylo 100-0. Timber ještě tady se zůstal, zapomněl trošičku, co kněža, make it rain, nedosáhne. Unity se ztrácí Barona, ale těch věží, co pozbírali, otevřená botlane, otevřená midlane, bounties, Unity prohrájí jenom o 2000 goldů po tom všem, po tom, co prohrávají o 10 killů. Tak jsou to jenom 2 litry. Moc fajn, takhle stáhli vlastně těma věžema. To trošku vystává takovou tu, nebo vytváří otázku, jestli ten Baron Call byl opravdu od Dynama tou správnou volbou, jestli třeba neměli s tím počkat, jí spíš fixnout sidelinky, ale budiš. A byl tu, teď Jerky propálil svoji ultimátku s plus windem a ještě s Ignitem se pokoušeli zabít Kobe, jo, ten ale přežil. Co toho tady Metroflox? Začíná zatápět spolu s Medlim pod kotlem. Jerky by měl být mrtvej co Wind, ten si myslím, že bude následovat. Jsou dva další killy naprosto zadarmo, který tady Unity odevzdali do rukou DNA, který ještě k tomu mají teď tu možnost setnout do lane 3 na botu. Mid by měl být tak extrémně jednoduchý a sebrat si soulu. Mhm, jo, velká pohoda. Dobrý dva killy. Ježa to nás moc zrábne takhle redkou, možná nějaký cameo jungly. Už jde rychle k tomu LDR-ku. Tuhle hru přibyl, je chycený, hodně zkuší Jarvan, že jo, na ten Sundered Sky. A Eclipse. Přibyl opravdu ten, který není, jo, medlu si tady ještě dešne. Vyvádí se na tam Kobe, ten najde deflka. No, tří to má trojistě taky docela velká bestie. Přibyl to zkusí otočit, co Kobe. Nemá to poškození, tak je to přepískl, midlaner týmu Diany. Zvolil se situace, která byla na něj až příliš. Ale jo, Kobe bude teďka mít, že se zřejmě to dlouhá doba. Přijdeš o zbytek toho Baron buffu a je dost zajímavý, to si myslím, že dost velký unikát, protože DNA sice sebrali jako první Barona tuhle hru, ale nezískali ani jednu tier 2 věž. Jerky tady tancuje, to je TP flank, bullet time, nenadělá zase tak velký škody, Timmer, už je svou ultimátkou. Vidí přibyla, to už je dvojice solo in druh, která je tady v zádech, Wind.
tady naprosto zničí Dynamo Eklot a D&E z nějakého důvodu nepočkali na to, až se spawne Kobe, aby začali tlačit mid lane, a to se jim tady stalo osudovým. Dobrý, ještě se dokázal vytradit. Hele, sorry, já už jsem se tady začal bát, ty krásu, on to otočí. On má Sandrcka jinak Xantem? Jo, to je asi playable, já jsem to nikdy viděl. Jako v takovéhle pozici, já věřím, že to může být jako... Je to podle mě asi nejlepší ofenzivní item, co můžeš postavit na Xanta. Upřímně. Ofenzivní, ale... Asi takhle. Jestli je to dobrý, nad tím jako uvažuji, ale... Já to respektuji. Mně se to líbí. Jo, jako... Já si myslím, že to je jediný jako damage orientovaný item, co dává v životě smysl na Xanta. To, že není jako snad žádný jiný item v LoL, prostě z toho LoL repertoáru, kdyby Xanta dostal damage item, řekl bych si, jo, to je dobrý. To je lepší než tank item, ale Sandersky ti dává ten healing, že jo, takže jo, tam v tom nějaký smysl být může, že jo, je to, že jo, předtím na Cassandra takový jako nejvíc crazy, ten, co jsme mohl postavit, byl starý Stoneplate, protože dostal ten insane štít, i když byl v tom alloutu. Jo, jo. Takže jsi takhle jako byl vlastně víc tanky, než bys být měl, i když ultíš, měl bys být squishino, tak si můžeš být multimátky healovat a že ty hity tam jako prorvat můžeš. Vin bude hrát taky LDR, to je zajímavý. Protože Serelda byla buffnutá, aby právě i ti letali ty šampioni nepreferovali to LDR-ko na Serelda, ale tady to Vint viděl, že prostě LDR-ko bude stejně lepší. No, LDR-ko už je mimochodem na kněžovi, takže konečně byste se měli dostat do toho, kdy bude dávat damage Medlimu. Jený hrozili divem, no, kněža musela hnedka spálit svůj cleanse a to není příjemný. A ten Poke, au! Varus se začíná projevovat. Je to ta kněža, velká mispozice teda od něj, protože jinak má kněža dost fajn hru. A tady kněža tam prostě štrádoval jako před tou tier 1 věží. No, nebezpečně blízko byla tahle interruption. A to by kněžu trefila unity, snaží držet tu midovou věž nejlíp, jak jenom dokáže. A jo, furt ta šance na to buko tam je. Teď jsme teda viděli TP flank od Jayce Oriany, což není úplně typický, že k tomu tahle kompozice není uspůsobená. Ale zafungovalo to, protože D&E byly rozdělení. Nebyly tam v pěti, teď jsou tady D&E v pěti. Vím se, že nehraješ tou tristu sideline. Nemyslím si, že tohle je ta cesta. Jenom pingpongovat non-baron vlny pod nepřátelskou tier 1 věž. A zároveň si koledovat o to, že dostaneš ten 5v5 fight s Jarvanem a Orianou. Já bych radši viděl tu trist na sideu, aby to D&E hráli skrz dvě linky. Nebo Medlio klidně na sajdě, že jo, protože ten není napadnutelný, ta Tristana pořád nějakým způsobem ano. Že D&E neúspěšní, s tím midlane pushem, čekáme na spawn objektivu. Půl minutka do Barona, dvě minuty do Eldra, u jednoho z těchto objektivů se rozhodne ta hra kněža. Znovu, teď byl někde, kde být neměl, byl schopný ale přežít. A nechápu, proč Medli dával to dvojitý Včko, pryč, já si myslím, že tady mohl stáhnout kněžu ke zbytku svého týmu. A bylo by to v pohodě. To se nedaří, ale pořád se z kněži dostal flash, takže to se počítá. On si nahitoval. Je to natolik, že musí jít do resetu. Což ti otevírá možnost buď dál tlačit mid, nebo jít do Barona. Baron našel se ti teď doslova spawnul pod nosem. Takže proč by ne? Nete ale na to jsou ready odpovídat. Už teď znovu ve čtyřech hráčích na midu. A přestože Dynamo a Eklot měli velký lead, tak na goldy už jsou behind. Jo, dobrý point, to mě úplně uniklo, ale chvilku to byla 2-3, ale teďka už je to vedení pro Unity. Vin dokonce si rozmyslel, že prodá to LDR-ko, kopí Mortal Reminder. OK, to je za mě správná volba, protože ono LDR-ko je jako hrozně smutný item oproti Mortal Reminderu, protože ono dává snad jenom LDR-ko o 10 attack damage víc. A jinak dělá úplně to stejně jako Mortal Reminder. A Mortal Reminder ale má tu jinak redukci a jo, on ten healing je schovaný, že jo, trochu má samozřejmě Tristana, ale o tu ti moc nejde, jde ti hlavně o toho Cassanto, který má ještě tu Sandersky a má samozřejmě Omnivem, když použije svou ultimátku. Takže ta healing redukce se tady hodí, pak otázka, jestli to nemohla být Sedoda pro Jayce a kněža mohl mít ten Mortal Reminder, ale pak jsou damage pro kněžu, Vint. Když si to nafeedil, no tak moc se postará o tu letu, že jo, takže je to za mě takhle férový.
v rámci průběhu té hry. Unity dostaví hodně poušok wave, ale ta stáhne Timra a s tím i Medliho. Medli stihne ještě vyultit, Timr nakonec padá. Jerky se snaží dorazit Medliho, ale to s Maokajem jde docela blbě. Koubí se to po stará bullet time, nedorazí. To plný na týmu Dynamo Eklot. Nižo to ještě vybíhá do Koubího. Co ten knock-up přibylo nachází. Vint ještě poukuje s flashem. Nemá ten ultspeed, Koubí je moc rychlej. S těma Cloud Drakeama a jenom takhle ukáže. Krásný emote. See ya, nerds, teďka si říká Koubí. Ivan z tohle play. A fight, který teda končí jeden za jednoho. Jo. Nicméně dovolím si říct, že Dynamo z toho vychází o maličko líp. Jenom může dostoj resety dřív a tím pádem lepší tempo do Eldra, který ho už teď začínají. Tam teda teleport od Vinda na to, aby se to ještě Unity pokusili třeba vykontestit nebo třeba ukráslit. Tak to bude strašně složitý, medle je velká protinka, ten bar drak padá, 3000 HP, 2500, takhle z těch stíl nevejde, Dynamo Eklot, tím pádem v 32. minutě po fightu, který vydošel prakticky even, berou Eldra, berou kill na enemy junglerovi a to mělo znamenat jednu věc, nejenom Eldra, ale klidně se brání věže a potom i Barona. Jo, je to tak, Eldra máš. Nevím, jestli bych to vůbec nazval 50-50 pro Dynamo. S tím, že to sekuroval Tristana. Nevím, jestli tam Koubí mu zrovna explodoval bombička, jestli tam byl aspoň nějaký burst. Tohle bylo spíš tak 20 na 80, podle mě. Vzhledem k těm zkušenostem, co jsme letěli ze strany týmu Unity. Ale Dynamo jako to zvládli. Mají Barona. A jo, jestli DNA si tu hru dost zkomplikovali a udělali dost zbytečný chyb. Oni se hezky rozehráli tu early game a tu lane phase i tu mid game, že jo, nebo tu vodní část mid game. Tak a přišli možná o svou nejlepší šanci tu hru vyhrát, tak teďka dostávají tu šanci po druhé, že jo. Jak je takový ten mím, že jo, když někdo dá nějaký, jak to říct, ne úplně v pořádku příspěvek, tak že nejlepší prostě chvíle byla to nějak vůbec nepostit, teďka to, nebo já jsem se v tom teďka zamotal. Ne, že nějak nejlepší chvíle prostě byla smazat, to bylo předtím, anebo teďka, tak Dynamo Eklot, nejlepší chvíle vyhrát tu hru byla těch 10 minut zpátky třeba, anebo teďka. A myslím si, že už lepší šanci prostě DNA nedostanou. To jsem se tím snažil říct, ale trochu jsem se o to zamotal. Do or die, teď nebo nikdy by to mělo být. A jasně no, dává to smysl s tím double buffem, teď už to chápu. A využívají ten double buff zatím docela dost dobře. Tier 2 na botu, teda na midu, jako chceš pokračovat do tier 3 na botu, ale Unity dokážou zatím ještě clearovat tu waveu. Tam teda ještě samozřejmě si kanon a my s tím bude i s námi buffovat waveu, takže další push. Pro midová tureta konečně padá, tím se otevírá první inhibitor. A vstup Dynamo Eklot do Unity základny je tím pádem otevřen. Šel by ještě navázat třeba aspoň na tom botu. Už teď, ale je to dost úspěšný Baron buff. Jo, další inhibitor padá a Unity se možná budou pokoušet o defenzivu až pod inhibitorovýma, pod nexusovýma věžma. Jo, je to tak. Točka ještě s těma kořenama, ale je tam ten range damage, Elder Drake popne Vinda takhle z fleku. Jo, to je prostě Baron Elder powerplay, co medli, ten chtěla. Bullet tam je velký od kněži, ale dostal takeover. Trasejme kněžu, i když byl kousek od vlastní fontány. A Dynamo Eklot přece nám byli schopni předvíst, že to score, který si zatím uhráli v EPLku, tak není jenom tak, a že i Unity můžou být rovnocenným soupeřem. Je teda nutno podotknout, že tuhle hru si možná víc prohráli Unity, než si vyhráli Dynamo Eklot. Ne, já jako samozřejmě DNA nechci ubírat, protože pak ta midgame byla dobrá. Skvělý výkon od Medliho na tom Kassantem, ten byl hodně rozdílový hráč. Koubí se pak do toho dostal zpátky s tou Tristanou, jak sbíráte zdroje ze sidelinky. Metroflux má taky skvělou hru se Zerou, takže individuálně i botlinku můžu chválit. Týmově to bylo chvilkama takový divočejší, protože tam byly nějaké velké chyby, kterých se DNA dopouštěli a malem na to pustili tu skvěle rozhranou hru. Takže rozhodně nechci, aby to vznělo, že tady DNA ubírám, ale teda Unity si hodně natropili tuhle hru. A rozhodně si nezaslouhnou, jako s tím, jaký chyby Unity tuhle hru dělali, tak tady nebylo moc východisko, no. Tady prohráváš, nedostali jsme pořádně to mobile combo, byl tam snad jeden dobrý moment, jeden dobrý teamfight, kdy Unity našli ten double TP flank, se sedlou jedný do zacích oponentů,
ale jinak to bylo velký špatný a začalo to i v té early game, kdy Vind umírá na velice typický top lane, jako 3-minutový gank. Na botu spal dost šílený dive, kde to prostě přehnal a unity prostě moc tlačili na pilu, nebyli schopni pak najít ty správný teamfighty a tahle teda bombo-kombo kompozice jim nedonesla výhru a takhle DNA získávají, že jo, ten bodík a jsou v trochu příjemnější pozici, co se týká hry o ty playoffs a o to větší tlak je teďka na WLG, kteří teďka by museli buď dvakrát remízovat, pak by tam byly možná nějaký tiebreaker scénáře, nebo by museli vyhrát sérii proti Unity nebo Big, ale to moc pravděpodobný není. Takže DNA si tímhle pomohli do playoffs a bohužel samozřejmě pro českého top lanera na WLG pro Bobistu se tímhle ty šance na playoffs trošičku zdálily. Jop, ale furt tam jsou. Přátelé, kamarádi, We Love Gaming, a.k.a. náš český zástupce Bobista proti týmu Big, což pokud se dobře zpamatuju, stojí pro Berlin International Gaming, tak samozřejmě tady ještě budeme mít. Teď samozřejmě ale skočíme do kratičké pauzy, po který se teda dostaneme do té druhé BO2 série dnešního programu.